tři týpci na silnici před náma. Jdu. Jo. Běžil směr toho, že? On má. Jo. Mám pálí? Ne. Hunting a dva improvizovaný, červený armbandy. Jeden se otočil k nám. Ale jste si nás nevšiml. Ten brkem. Nevím, já to zkusím si tam nějak kentnout tady k těm keřům na půl cesty. Vidí je někdo pořád? Hej. Viděl jsem. Co? Vidíte, jo? Já myslím, že to jo, je tam, v garáži jeden. Jsi tu se mnou? Já jdu výš. Já vidím na silnici tamhle. Ten je v té vesničce. Ne, dva jsou u mostu, myslím. Musíme je vyndat oči. Od toho jsme tady. Já to půjdu ještě dál. Jej, on stojí! Ne, to je zombie. Vidíte je někde, já je nevidím. Ne. Vidíme na ty silnici, dva. U mostu. A je tam mrtvola u mostu. Ten jeden má, myslím, auga. S tím huntingem, že? Aha. Až se zastaví, tak ho zkuste. Hej, já ho nevidím. U mostu si ho... Já se dívám na most a... Za černým srubem jeden... A jeden... Na druhé straně silnice u toho hausu. Ty vole, já nevidím. Já jdu na blíž. Běhám ke kostelu. Jo, vidím. Kde? Mám pálit. Bacha, běží asi. Přeskáče přes plot. Běží u cesty. Je krvácí. Je mrtvej. Skoro si tam větvičku. Ještě další dva, vole. Dostal jsem! Zlomený nohy. Kde jsi? No, jsem tady v keři schovaný, musí se obvázat. Řezníku, ty běháš kolem ty? Stodoly? Kolem stodoly, ne? Ty malý, ty červený. Ne, já jsem u béžovýho hausu. Za tou zipkou u toho plotu. Teda mostu. Vidím, je se, dva vidím sadu. Jdou ke mně. Jeden je v tom za béžovým hausem. Píče, já nevím, kde jsou. Běží ke stodole. Jdou do kopce. Ty klečíš u béžovýho hausu. Jo. Jo, jdou tam, já je vidím. Jdou k vám. Já běžím jakože směrem, nevím. Já běžím zpátky, kde jsme se naspavnovali. Já si taky. Kde je pod kopcem? Já... Ne, to nejsi ty. Vidíš? Já běžím, když podél kopce dole. Já střílím. Kam běželi, nevíš? Oni běželi jak žádný kopců, jak jsem byl, jakože... Jedené ústo dali. Mě rozstřílí po mně. Ty jsi za stromem, ta ne? Ne, já běžím po poli. Blaze. Jeden koupil. Ale já jsem jednou zabil, to vím. Jeden mrtvej za stromem a jeden byl u stodoly u sena. O, někdo běží v červené bundě, to nejste vy? To byl fresh, dostal ode mě. Oh, zombie u mě. Je tady někdo v tomhle, kde byl řezníku ten za stromem v lese? Jo. Tam jako někde nad tebou, jo? Počkej, já ti to ukážu. Mě tady teď honí zombie. Já nevidím ani jednoho z vás. Já jsem zaběhl úplně, že si dal... Vracím se k tomu místu, no, když mě podporu. Já jsem v černém srubu teď. Že ještě jeden asi. Hej, nad tou mrtvolou je tyček. Úplně nahoře? Nad ním, tak 2-3 stromy. Nevidím ho. A kde jako? Od ní doprava nebo doleva od tebe? Nahoru. Přímo nahoru? To nevidím zase. Pro mě ten freshík byl asi s ním. Neviděl jsi, kam šel? Ne. Víš, kde je ta mrtvola? Kde? Je přímo naproti přes tu mítinku. Kde? Oh, slyším střelbu. Nope. Já ho nevidím. Nope. Oh, nope. Je mrtvej. Jdi po kopcu. Jo. Já jdu k němu, no, kryto. Já si musím přebít. Koč, jo. Měl bílej armband? Může zelený. Já nemám barvy, já jsem dostal. Já mám silin, myslím. To jste vy? Jo. Ochu, on se na mě koukal, vole, a kempnul si tak, že jsem krásně viděl. Já jsem se nemohl trefit z nějakého důvodu.